okol Buklice, vidíš to. Dobrý. No to jsou zase hned ty, no, ten jeden, co tam za těch 10 milionů barák. A tam zezadu, jak je ta branka, vlastně vidím ten pozemek, co je k dispozici taky. Doufám, že pak v těch studenkách stihnu ten autobus zařvat. Vlastně to nechci jít zpátky.